Po 7 letech nemoci zemřel na rakovinu slinivky Steve Jobs, zakladatel společnosti Apple, jeden z vizionářů současného světa elektronických technologií. Bylo mu 56 let. And we are calling it iPhone. Odvaha myslet jinak, přesvědčení, že může změnit svět a talent na to to opravdu udělat. Tak Steve Jobse popsal Barack Obama. Muže, který své revoluční produkty předváděl v teniskách, džínách a černém roláku, po dlouhém boji nakonec zradilo zdraví. Svět jen zřídka uvidí někoho, kdo měl takový vliv jako Steve. Pro ty šťastné z nás, kteří měli tu čest s ním pracovat, to byla obrovská pocta. Steve mi bude nesmírně chybět. Ztratili jsme jednoho z nejvlivnějších myslitelů, tvůrců a podnikatelů všech dob. Steve Jobs byl jednoduše nejlepším ředitelem své generace. Jobs nedokončil vysokou školu a místo studia radši vyrazil s batohem do Indie. Nebál se přizpůsobit počítače lidem v době, kdy se to dělalo naopak, a vyšlo mu to. Apple je i díky tomu 35 let po svém založení jednou z nejcennějších firem světa. Když jsem studoval jeho život, rozhodl jsem se založit svoji vlastní společnost. Byl pro mě velkou morální podporou. Bolestná bude ztráta otce zakladatele i pro samotný Apple. Ve vedení firmy ho sice během posledních let zastupoval současný ředitel Tim Cook, ale stále platí, že Apple rovná se Steve. A ví to i burza. Akcie největšího konkurenta, korejského Samsungu, už vyskočily o 4% nahoru. Apple je pod zvyšujícím se tlakem Samsungu. Myslím, že bez Steve Jobse bude čím dál tím těžší podobné útoky odrážet. Poctu Steve Jobsovi vzdávají největší internetové stránky i politici. A na vizionáře digitálního věku spontánně vzpomínají fanoušci po celé planetě. Planetě, kterou dokázal svými nápady dokonale pobláznit. Je to smutné. Mrzí mě hlavně to, že další generace neuvidí, jaký byl genius. Je to velmi smutné. Pamatuju si dodnes okamžik, kdy jsem začal používat první počítač od Apple a první iPad. Steve byl inspirující a to, co po něm zůstává, bude inspirovat celé generace tvůrců, vývojářů a podnikatelů. iMac, iPod, iPhone a iPad. Elektroničtí potomci Steve Jobse změnili nejen svět počítačů a mobilů, ale i hudební scénu a jeho poselství ponesou dál. Stay hungry, stay foolish. Ano, až nakažlivé bláznovství a taky optimismus byly Steve Jobsovi vlastní. Ačkoliv se mu jeho konkurenti mnohdy posmívali, svými nápady dokázal oslovit miliony lidí po celém světě. První počítač postavil s přítelem v garáži, pak šla jeho kariéra rychle vzhůru. V 70. letech na sebe upozornil 8-bitovými počítači Apple. Později jako první nabídl uživatelům k ovládání myš i ikonky, na které klikali. Za revoluční považoval sám Jobs rok 1984, kdy přišel Macintosh, jehož zkratka Mac se pro počítače Apple používá dodnes. Krátce na to ale musel Jobs Apple na několik let nedobrovolně opustit. Založil firmu Next a animační filmové studio Pixar. Comebacku se dočkal v roce 98 se strojem iMac s typickým barevným krytem. Skutečný boom ale nastal teprve s přehrávači iPod, které zajistily Apple miliardy za prodej hudby po internetu, a představením iPhoneu, přehrávače, telefonu a internetového prohlížeče. These are not three separate devices. This is one device. iPhone dobil svět a brzy se dočkal i většího bratra, tabletu iPad. Steve Jobs opustil své fanoušky pouhé 2 dny po představení poslední generace iPhoneu. Pavel Šimek, Česká televize.